Chebu se neustále pracuje na tom, aby bylo ve městě bezpečněji. Rozšiřování a obnova kamerového systému je toho důkazem. Své o tom ví i místostarosta města Jiří Černý. Co se týká kamerového systému, tak jak jsme avizovali v loňském roce, tak byla vypracována studie těch kamerových bodů a v současné době vlastně už prošel radou materiál o té studii, takže ta byla schválená, vzata na vědomí a vychází z ní teda, že se bude rozšiřovat ten stávající systém z počtu 18 kamerových bodů na bodů 35. Je možné, že ještě v průběhu projektování dojde k některým drobným změnám, ale předpokládáme, že by to mělo už takhle zůstat. Kamerový systém se komplet celý obnovuje, je to hlavně z toho důvodu, že vlastně docházelo jenom k nějakým opravám. Vlastně je to ten kamerový systém, který se kdysi dávno v Chebu budoval a je potřeba ho celý obnovit a zmodernizovat. Rozšiřování kamerového systému se dotkne primárně všech vjezdů do města. To hodnotí město jako velmi prospěšné a také podstatné v rámci bezpečnosti. Kamerové body, o které se rozšíří vlastně celý ten kamerový systém, tak jsou koncipovány tak, aby jsme měli monitorované hlavně příjezdy do města, to znamená všechny příjezdy. V současné době byl monitorován pouze mobilní kamerou, pouze bod, který je v ulici 17. listopadu, to znamená příjezd od Svatého kříže. Ale jakmile zrealizujeme tento projekt, tak by mělo dojít k tomu, že budeme mít pod kontrolou vlastně všechny příjezdy do města. Obnova kamerového systému přijde zhruba na 8 milionů korun. Pro MVTV Kateřina Butaky.